Ahoj všichni. Já bych ráda se podívala na naše veliké emoce spojené se začátkem školního roku. Je to samozřejmě velký krok, je to změna. Po 2 měsících prázdnin najednou se vracet do režimu a najednou z té náruče, z toho prostředí domácího, z náruče maminky, že jo, a z toho, že to dítě je pořád s ní, tak najednou přejít do instituce. A o to náročnější to je, když je tam nějaké poprvé, že jo, poprvé do školky, poprvé do školy, nebo nová třída, nová učitelka, noví spolužáci, nejlepší kamarád se odstěhoval, cokoliv, co tam je jako jinýho, nějaká změna. Tak to vždycky je náročný a může to nést sebou nějaké silnější emoce toho dítěte. Samozřejmě jsou děti, které to všechno zvládají úplně bez problémů, že jo. A levou zadní prostě pohodička. Ale myslím si, že pokud se koukáte na tohle video, tak asi nejste rodiče takových dětí. Jste spíš asi rodiče dětí citlivějších, který ty změny nezvládají až s takovou lehkostí. Takže já bych vás jenom chtěla podpořit v tom, že je fajn se trošičku na to připravit. A jednak vlastně vždycky první krok je hodit sám sebe trošku do klidu, tedy sklidnit se, naladit se. A v tomhle vám můžou pomoct různé praxe z mindfulness, na cokoliv jste zvyklí, udělat si nějakou meditaci, uzemnit se, sklidnit se, jít si do přírody. Podívejte, kde jsem teď já, tohle je moje dneska kancelář, jo? Tady na posledu v lese. A jenom tak tady třeba koukám do toho, jak vítr šumí a listy se hýbají ve větru a to je nesmírně uklidňující pro nervovou soustavu. Nebo si vyjedete třeba na kolo, cokoliv vám dělá dobře. Tak by bylo fajn pro sebe tenhle víkend něco takhle udělat, trošku se sklidnit, naladit se. A potom vidět to trošku z odstupu, říct si, že to je fáze a že to třeba, ano, může být náročný, může vás teď čekat několik dní až týdnů, kdy to bude třeba i hustý, kdy dítě bude mít třeba záseky, bude plakat, nebude se mu chtít, ale vždycky si řekněte, je to jenom fáze. Je to fáze, která pomine. Bude to dobrý. A zkuste do toho dát důvěru, že vaše dítě to zvládne. A ono, když takhle máte vlastně tenhle postoj, že vy sami jste v klidu a máte v sobě ukotvený, že to bude dobrý, tak to dítě to vnímá a cítí a opravdu to pak jde lehčeji. No a pokud tam máte jako opravdu silnou nervozitu z toho, jak to bude, tak se na to podívejte, mrkněte, co tam je, co to ve vás spouští celá ta situace. Tam toho může být spousta. Jo, jako nástup třeba do školky, možná tam máte ještě vy sami z dětství nějaký nespracovaný situace, kdy jste šli s pláčem a maminka vás tam šoupla a odešla. Nebo to může být, že jo, třeba nástup do školy, do 1. třídy, který vy sami máte taky spojený s neúplně jako hezkými vzpomínkami. A nebo tam čistě můžou být obavy o to, že vy jste sice to měli v pohodě v dětství, ale víte, znáte svoje dítě, víte, že je hodně citlivý a že ty změny nedává úplně dobře. A v minulosti už jste si to ověřili a teď tedy jakoby už očekáváte to, že to bude náročný. Tak i v těchto situacích bych vás ráda pozvala k tomu, že to tak třeba nemusí vůbec být, že třeba tentokrát už to bude úplně jinak. A pokud ne, pokud to opravdu opět bude náročný, tak
tak zkuste zachovat chladnou hlavu a buďte tam jenom pro to dítě. Vlastně to je to nejvíc, co můžete pro něj udělat, je tam být v klidu pro to dítě s otevřenou náručí a přijmout ty jeho veliký emoce. Ono si tím musí projít, je to proces. A ty slzičky někdy jsou očistný a pomáhají tomu přijetí ty situace. Ale je to za okolností těch, že to dítě cítí z vás jistotu. Že vy si jste jistý tím, že je to v pořádku. Takže doporučuji i komunikovat s učitelkama ve školce, ve škole a mít tam takový ten, ten postoj jako pozitivní. A když to dítě uvidí, že vy si povídáte s paní učitelkou a jste u toho uvolnění a cítíte se dobře a vnímáte tu paní učitelku jako, že to je fajn osoba, tak to dítě potom k té paní učitelce půjde mnohem ochotněji, než když vy tam budete mít nějakou nedůvěru. Tam musí dojít tomu přemostění. Prostě, že vy předáváte to dítě z toho jednoho bezpečného prostoru, z té pevné vazby vaší, k té paní učitelce, kde to třeba může chvilinku trvat, ale než se vlastně seznámí a k nějaký vazbě tam dojde. Ale pomůže tomu to, že vy ty paní učitelce budete důvěřovat. A dáte tím najevo dítěti jako paní učitelka je fajn, to je dobrý. Tak, a kdybyste měli jakýkoliv potíže, kdybyste měli pocit, že to nezvládáte, že to je ta situace jako náročnější, než jste čekali, tak neváhejte se na mě obrátit. Já i vymýšlím takovou službu. Přemýšlím o tom, že bych vám chtěla poskytnout podporu v tom třeba prvním týdnu nebo prvních 2 týdnech. A mohlo by to být ve formátu, kdyby nás bylo víc, tak bychom mohli si udělat buď WhatsAppovou skupinku nebo skupinku na Facebooku. Kdyby to bylo čistě individuální, tak bychom si mohli buď psát přes WhatsApp, nebo si posílat hlasové zprávy, nebo i videa bych posílala jako z sebe, protože ono to je prostě úplně jiný, když máte podporu někoho. Někoho živýho. Teď nemluvím o chatu GPT nebo jiný AI formě, kde sice můžete hodit jakoukoliv otázku dneska a dostanete třeba i podpůrnou odpověď, ale je to trochu jiný, než když s vámi mluví člověk a opravdu vám poskytne tu morální podporu. Jo? Takže se mi takhle rodí v hlavě tamhle ta myšlenka podpory a kdybyste měli zájem, tak se mi ozvěte, já vám pošlu detaily do zprávy. Tak jo. Držím vám všem moc palce a věřím, že to bude fajn, že to bude dobrý. Užijte si to, zkuste si to užít. Tak jo, zatím ahoj.